Chirurgická laserová liposukce je moderní invazivní metoda odstranění tukových zásob z problematických partií těla. Má výhody v tom, že je šetrnější proti klasické tumescentní liposukci a umožní nám efektivnější redukci tuku a díky laseru nám umožní také lepší vypnutí pokožky. Konzultace probíhá v Elizabeth Beauty Clinic a probíhá s erudovaným odborníkem. Ten nejdřív posoudí váš zdravotní stav. Následuje fyzikální vyšetření problémové partie, kdy posoudíme, jaké ošetření by bylo nejlepší právě pro vás, a dále zhodnotíme i krevní vyšetření. Pomocí těchto vyšetření můžeme určit technický plán a průběh a následně i zvolit možnosti rekonvalescence. Zákrok probíhá v místním znecitlivění a trvá přibližně 60 až 120 minut. Lékař si předtím problematické místo zakreslí a poté zavede drobným vpichem tumescentní anestetický roztok. Tento roztok nám umožní, abychom mohli následně zavést drobnou kanylkou laserové vlákno, tukovou buňku rozpustit a poté klient odchází kompletně vzhůru a může se vrátit k běžným aktivitám po 2 až 3 dnech. Rekonvalescence je mnohem šetrnější a efektivnější než u klasických metod chirurgické liposukce. Klient odchází ihned domů a během následujících 24 hodin z něj vytéká anestetický roztok. Běžným aktivitám se vrací po 2 až 3 dnech zpravidla. Během celé doby 1 měsíce musí nosit kompresní prádlo, avšak může se vrátit k běžným potřebám. Výsledky částečně jsou viditelné ihned po ošetření, ačkoliv mohou být malinko zkresleny právě vlivem anestetického roztoku. Během 2 až 4 týdnů se dále zlepšují, otoky jsou menší a menší a během 3 až 6 měsíců dochází k efektivnímu řešení problému a viditelnému výsledku. Pokud vás trápí nějaká problémová partie na těle, jako je třeba bříško, vnitřní stehna, vnější stehna, kolena, paže, neváhejte se k nám objednat do Elizabeth Beauty Clinic, rádi vám poradíme nejvhodnější ošetření přímo na váš typ problému.